Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na úplně nový stroj, který se nám objevil ve hře, a to na stroj TL7-120. Tady tenhle ten stroj, já to video natáčím ještě předtím, než ten stroj je v shopu, embargo, tady na press účtech máme právě až potom, co ten tank přijde do hry. Takže nevím oficiálně, jakou cestou přijde, ale předpokládám, že to jsou bedny s nějakou 5% dropčencí, ale to víte konec konců sami, tou dobou, co už koukáte na tohleto videjko. V tomto videjku já se vám pokusím nějak říct to nejdůležitější, nejzajímavější o tom stroji. Ukážem si jednu M-kovou bitvu, která pěkně demonstruje, jak by se ten stroj dal asi hrát. A pak si zahrajeme jednu nebo další dvě naživo zahrané bitvy, kde se pokusím živě vám předvést nějaký pěkný výkon, komentovat přitom moje myšlenkové pochody, co, proč, jak a tak dále. Takže jdeme na to. Je to teda devítková americká hevina. Ale, a teďka přijdou dvě ale, za prvý velikostně to rozhodně není jako hevina, takhle vypadá joch, takhle vypadá face, takhle vypadá M103, ten stroj je úplně malinkatej, na to, že to je hevina, tak jste úplně prťavý, velikost metka, jako německý metka jsou doslova větší než TL7, petn je větší než TL7, což je celkem vtipný. No a v thumbnailu bylo, že i TDčko, a to z důvodu, že tady ten stroj má velmi zajímavý dělo, je to dělo, dá se říct, z E5, máte 250 pené, 330 hity, což je úplně skvělý, 2500 DPMko, 9,4 sekundy reload, to DPMko je v pohodě slušný, 2500 se dá, ale skrze ten celkem dlouhý reload je třeba dbát na co nejlepší efektivitu střelby. Protože každá neproměněná rána vás stojí necelých 10 sekund nabíjení, když jste nic neudělali, takže na to je třeba se dát pozor. Velmi dobrý chování děla, ten aim time je trošku dlouhý, ale velmi dobrá disperze, to znamená celková přesnost, když doměříte. Právě kvůli tomuhle tomu dobrýmu dělu se dá ten stroj hrát i na dálku a měl by se tak hrát. Měl by to být nějaký support, který nestojí úplně v první linii, samozřejmě pokud jste high tier, tak můžete hrát o dost agresivněji, ale pokud jste v desítkách, tak bejte jenom takový otravnej v pozadí, využívat haldown, využívat 7 stupňů deprese, který máte a pomalu ukousávat z enemáku. Pokud jste samozřejmě high tier, tak můžete využít i armor, který samozřejmě na tomhle tom stroji je. Co se týče věže, tak na turetě je 230 zepředu, na podvozku je 180. Je problém tady ta kopule je velká, ta kopule je fakt velká a celkem dost jsem na ní trpěl, když jsem ten stroj hrál. Takže na to je třeba se dát pozor, samozřejmě dá se blokovat dělem, ale je třeba si na to dávat bacha a nevěřit té věži tolik, protože prostě ta kopule vám bude vidět i v depresi. I když pokud máte úplně maximální úhel, tak tím, že je ta kopulka celkem dost vzadu, tak tam by už enemáci mohli straglovat. Ale na rovný ploše si na tu kopulku dávejte pozor. Vrchní plát dokáže bouncovat velmi slušně, low tiery velmi často, řekl bych i spolehlivě, desítky, tam už to je, záleží tank od tanku, případně vana, dávejte si bacha na vanu. Boky taky nejsou nějak moc silný. Je tady Space Armor, který občas dokáže podržet nějaký tanky s nižším kalibrem a tak, ruský metka atd. Jste schopni něco málo i vosite skrepovat. S tím tankem ještě přišla tahle ta legendárka Arachnid, což je pavouk, tady máme 8 očí hlava, no prostě takový Aragog. Neodpustím si tu referenci na potra. Pohyblivost jsem ještě nezmínil, u tady toho stroje 36 km dopředu, je to plečkovidní. Problém je těch 10 dozadu, vycouváte jenom 10 a to je strašný problém a jakmile třeba jenom moc overpíknete spoza nějakýho rohu nebo spoza nějaký pozičky, tak zacouvat vám zpátky trvá strašně dlouho skrze ten pomalej reverse speed. Takže na to je třeba se dávat pozor. A z té plečkojní je to hodně pomalý.
Ten stroj, já si myslím, že to není žádné tajemství, ten stroj se testoval s tungstnama, což je ta sranda, co má třeba VKBčko, tady, s tímhletím. Na testu to mělo tungstny, asi to VGčku přišlo až moc dobrý, takže do hry se nakonec tungstny nedostaly, takže nemáme tady žádné speciální provize ani spotřebáky. Co se vybavení týče, kompletně boostím kvality děla a chování děla, vylepšený moduly, mám tady víc HPček, 2120 HPček, není špatný na devítku, je třeba to poboostit, toolbox pro rychlejší opravy, pak tady mám optiku, mám tady engine akcelerátor a rychlejší cooldown. Munice máte dost, takže si tady můžete dělat v podstatě, co chcete. Možná je celkem validní třeba místo malého žrádla tam hodit double benzín, ale já jsem zastánce double žrádla, pokud to vysloveně situace nežádá. Takže to by byla teorie k tomuhle stroji a teď se podíváme na jeden replay, o kterém jsem mluvil. Je to replay na Middleburgu jako low tier mezi 5 desítkama a bude to fakt celkem pěkná bitva. Mám tady teda tu legendárku, mám tady Tesseract ještě z eventu. Já budu úplně upřímnej, já vám ukazuju, nebo já pak ten stroj budu hrát s legendárkou v podstatě jenom protože nás VGčko poprosilo, jestli můžeme udělat videa s legendárkou, že jo, protože potřebuji prodat hodně těch kamufláží. Nebo co nejvíc, což samozřejmě já úplně chápu. Můj subjektivní názor mi nikdo ale vzít nemůže a prostě tahle ta legendárka je třeba totálně trash. Fakt se mi nelíbí. Jo, jako je to pavouk, má to v oči. Je to podobná story jako třeba Nidhogg u Kranwagna. Jinak tady pěkná rána, to dělo opravdu funguje, ta dobrá pene i na velký vzdálenosti drží. A to chování děla vám dovoluje právě mít velkou efektivitu. Bohužel tady špatná rána do toho káčka. Abych dokončil myšlenku, podobně jako u legendárky Nidhogg na Kranwagna, je to prostě takový... nejsem toho úplnej zastánce, až ten stroj budu hrát na nějakým ze svých účtů, ne na pres účtě, protože já jsem sběratel, já se ten stroj prostě vybedničkuju. Tak tam asi nebudu hrát tu legendárku. Stojí 3500 goldů, to je cool zmínit, stojí 3500 goldů, což je taková klasická cena takových těch lepších legendárek na devítkách. Je to velice subjektivní. Tadyhle, bohužel jsme se s tím Sheridanem trošku tady motali navzájem a já jsem dostal nepříjemnou ranu od toho káčka Amorek do přední části. Tady ještě bohužel trošku bouračky s tím Johem, ale to rozhodně nebylo nějak úmyslný. Spíš ten Joch mi tam trošičku najel. Takže jsem hnedka musel vejsnout opravy a je to prostě klasický Američan, to znamená přední část boků, tak tam padá munice. No, je třeba si dávat bacha. A teďka tady přijde série opravdu hezkých ran, který právě definují ten tank a to tady těch ran pěkných, krásně zaměřených, vidíte, že ten kruh při plném doměření je fakt malej na kopulku toho Chieftaina. A tohle je přesně to, o čem jsem mluvil, že ten stroj se dá hrát, je to takový v úzovkách TDčko, zároveň metko velikostí, heavyna pohyblivostí a relativně armorem, pokud se třeba bavíme, že jste high tier. Ale vaše role je přesně takhle stát v nějaký pozičce, využívat toho velmi přesného děla, abyste opatrně píkovali, opatrně dávali rány. A hráli přesně tu support roli mezi tím, co za vás někdo tankuje. Tady se už hnedka dívám, ten alien mě propáral minimálně dvěma do té kopule. Alien nedisponuje úplně nejlepší penetrací. A i přesto neměl absolutně žádný problém mě tam probít. Taky to bylo daný tím, že jsem stál na místě, je dobrý se hejbat. Nějak tam třeba se pokoušet strčit to dělo, ono to kolikrát často pomůže. Takže další rána do kopulky Chieftaina, už mám 2400 damage, bohužel tady další rána slyšíme, že sotva vidíme přes průzor, takže to byla další rána do kopulky. Naštěstí tam přišel jeden bounce, na neštěstí mi tady ten Chief dal a tady to už vypadá hodně špatně, protože já jsem naránu o to Chiefa na průměr. Ten alien teďka nejspíš nabíjí, ale je tady ta kedibouda, která má 4 v zásobníku, který mě můžou zabít. Že má 4 pokusy na to mě zabít. Bitva je zatím 2-1, není to úplně vyhraný naštěstí. Ten Chief tady dostal ještě jednu ránu předtím, než jsem ho zabil. Takže nám to tady krásně vyšlo. 3100 damage, svůj první kill na to Chiefa jsem si ukradl. No a teďka se snažím hrát velmi opatrně, protože já jsem na ránu a týře ještě HPčka jsou. Já potřebuji zůstat na živu co nejdýl.
Takže naštěstí, tady přišlo velký štěstí, ta kadibou na mě bouncela a opět tady září to velmi dobrý přesný dělo, kdy jsem tím relativně malým prostorem mezi dělem toho káčka a tím horizontem poslal jednu tý kadiboudě, která nepletuli se je teďka na one shot a já si pro ní teda dojedu. Securuju si svůj druhý kill, zatím 3900 damage a tady se pokusím ještě nějak něco uhrát na toho grilla. Já jsem na ránu, takže já počkám, co bude dělat můj tým, konkrétně ten Sheridan, který to tam prostě full sendne. Já si říkám, no tak když umře, aspoň bude víc HPček pro mě. Co se nestalo, on opravdu umřel, kdo by to byl čekal, bohužel enemy grill má vložku a já jsem si tady nebyl jistý, jestli mi vychází reload na toho grilla. Takže naštěstí, mi ta waffle pomohla a jo, kdo píná tu estovku. Takže dva killy. 4200 damage, žádný damage, jako ze kterého bychom se měli posadit na zadek, ale myslím si, že pěkná ukázka, pěkná demonstrace toho stroje, jak se dá hrát a jak by se měl hrát. Takhle odpůrnej, otravnej a tohle to je přesně to, ten gameplay, který byste se měli snažit využívat s tímhle tankem. Je to kolektor, bylo to M-ko, takže tam jsou velmi pěkný kredity, ale ty kredity tam jsou i bez těch M-ek. Ten zdroj vydělává celkem obstojně, prostě klasický devítkový kolektor, ale s osmičkovým premiákem vydělá a to je asi určitě víc. 1522 base expu, to je, myslím, celkem příjemný. Já se teďka v rychlosti, nebo hodím sem v rychlosti takhle náhleďák a přepnu zařízení, protože já tady ty videa samozřejmě natáčím na počítači, pokud kecám v garáži, ale hraju na iPadu, takže nehraju na počítači, hrozně lidí mi to furt píše do komentářů, ale není to tak, nehraju na počítači a hraju na iPadu, okay, což taky, je to 4:3 to rozlišení, asi jo. S tím, že i to rozlišení tomu odpovídá. Takže dáme si tady minimálně třeba ještě jednu naživo zahranou bitvu. Hnedka jsme v osmičkách, což je super, protože tady můžu snad ukázat silné stránky toho stroje, pokud jste high tier, abyste mohli hrát trošku agresivně. Se omlouvám, mám snipeovo chlupy všude po displeji. A vedle mě spinka, já bych vám ho strašně rád ukázal. Jestli můžu jako někomu něco doporučit, a tak pokud nemáte alergii, tak si pořiďte kočku. Kočka byla nejlepší rozhodnutí v mém životě. Jsem tak o mňau procent šťastnější. U té doby, co mám snipíčka, fakt že jo. To jsme jenom tak odbočili. No, koukám, že náš tým jede Lemming Train do města. To znamená, že já si tady můžu najít za prvý. Zkusím se tady dát nějakou ránu. Do kolegu, který se trmácí tamhle na pozičku, bohužel. Celkem unlucky bounce do boku té 9-5, svítilo to ne červeně, ale nedá se nic dělat. No dobrý, tak víme, kde mají minimálně dva tanky, že najdu si nějaký lepší úhel, hele, tamhle VKBčko. Tak, hele, vystřelil, tak podrží mě dělo, bohužel. No přece jen, ta tureta toho VKčka je silná hodně, takže ono trefit přesně to místo, kde to probijete, není zase tak jednoduchý. Tak já teď přemýšlím, jestli jsem neudělal kravinu. Vím, že jsem pušil takhle. Tak VTUčko. Já tady mám celkem slušnou pozici. Ta VK se mě tady bude snažit otravovat, ale... To nějak nevadí. Tak VK na mě jede hodně agresivně. Potřebuji zabít tu 9-5. To bylo úplně ideální, bohužel teďka dostanu odbor Siga a driver do vany, to taky není poprvé, co jsem dostal drivera do vany, bohužel. Tak, naštěstí bouncel mě Boris, což je paráda. No tady asi mě nepodrží armor, což? Jak zkusit, ukázal bok. Tohle to je hodně na nic. Tohle to je hodně na nic. Já bych potřeboval pomoc. Tak pokusím se tady nějak vybrolovat to VKčko, což se povedlo, super. Mám za sebou nějaký tanky kolem sebe mám. Třeba teďka zabít rychle to VTUčko, aniž bych dostal ránu. To se mi povedlo a teď se potřebuji dostat na druhou stranu tady tohohle toho. Nice, ten Emil mě misnul. To je huge. Mám silný dělo, takže ho
probiju heatem do věže. A tohle je přesně, kde ta TL7 strašně exceluje. Za prvý, že to je dělo E5. Znamená, máte fakt dobrou penetraci, mít 330 na heatu na 9 je super. A nemáte problém na svém týru s ničím. A v desítkách jako taky jste celkem králové. Tak, už jsem se lekl, že bych si mohl rignout kolobana. Tak, tady samozřejmě nějaký héčko. Ježíš, tak to bylo strašně špatný héčko. Chyběla deprese. Borsik vystřel, OK, jsem sám. Změna plánu. Nemůžu je dopředu. Musím se pokusit, nevím, zabít to Borsiga. A tady je přesně vidět, jak to hrozně pomalu couvá. Couvá to prostě 10. To je zoufale málo. Dobrej bounce. Doufal jsem ve vykřičník. Mě klikne, asi mě bohužel do pleháčkem. Měl jsem se tam pokusit risknout héčko a zkusit se otočit. To byl asi takovej ten play, který kdyby mi vyšel, tak by to byla fakt pěkná hra. Takhle to byla taky pěkná hra, ale ne tak, jak bych si představoval, bohužel to nebyl vin. První třída 4300 damage. 140 tisíc. Ten stroj vydělává, samozřejmě pokud jste schopni mít takovýhle pěkný hry a negoldit, což jsem vytřel jenom pár goldů za tuhletu hru, tak dokáže vám vydělat i nějaký ten kredit. Tak jo, tohle by byla TL7 120. Do komentářů mi můžete napsat, jestli vás ten stroj zaujal, jestli si pro něj případně půjdete. A jakmile bude ten stroj in-game a budu ho mít na nějakým ze svých účtů, tak určitě můžete čekat i nějaký stream content, kdy se tady ten stroj samozřejmě pokusím ostovkovat, protože co jiného mám v tady tý hře dělat, že ano. Tak jo, děkuji moc krát za sledování, doufám, že se vám videjko líbilo. V popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, můj Discord, socials, můj e-shop, všechno tam najdete. Děkuji moc krát ještě jednou za sledování, vidíme se příště u dalšího videjka nebo na ExtraBliz kanále. Zatím se mějte a ahoj. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardor's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI BLACK EDICI.